Baro, baro, už. Tak to se stejně pomyslel. To je ožralá kočka. Hej, to je video tam. Ne, ne, to je jiný Dominik. Tam byl, za minuta. Za minuta, lopták, myslíš? Ne. Fuj, vaj. Myslím, Bělíka. Uhni, uhni. Kočka, ne, kočka. On ti, myslíš, on ti rozbíjí hračku. Minuta. Ještě ne, ještě ne. 9, 8, 7. Yeah.